Ahojky, vítám vás u nový rozbalovačky, mám tady asi 20 balíčků z AliExpressu a je to všechno tedy kombinovanou dopravou, jak můžete vidět, dorazilo mi to do těch 13 dnů, což je super a všechno jsem objednávala pouze přes kombinovanou dopravu a bylo to tedy bez jakýchkoliv doplatků, normálně to přivezla Česká pošta. Vybírám právě jenom tu kombinovanou dopravu, abych nemusela řešit DPHčko, protože clo se platí až od 150 dolarů nebo eur, teď přesně nevím. Každopádně jdeme rozbalovat. Objednávala jsem si nějaký nálepky na podzim a na Halloweena. Začínáme tím Halloweenem a jsou to takovýhle prostě halloweenský nálepky a jak můžete vidět, svítí ve tmě. A chtěla bych si je dát na svoje nechty, tak ještě uvidíme, co s nima vymyslím. Pokud nebudou na mých nechtech, tak je určitě šoknu do nějakého tutoriálu. No a jako další jsem si vybrala takovýhle rose gold a v kombinaci s černou nálepky. Byla to sada 9 platíček takhle, takže jsem to vzala prostě všechno. A všechny vypadají teda moc hezky. Nechala jsem si jich jenom pár, ale musím říct, že jsou všechny jako zajímavý, originální a řekla bych jako dost moderní. Já mám spoustu nálepek ve zlatý nebo ve stříbrný, ale v té rose gold jsem toho měla doma minimum, lépe řečeno asi nic. A tu rose gold nosím celkem jakoby nejčastěji na ten podzim, zlatou minimálně a stříbrnou tak jak asi moc ne. Ta rose gold je prostě taková moje oblíbená barvička. Kdyby vás něco zaujalo, tak odkazy jsou v popisku videa samozřejmě, tak jako vždycky. Jako další tady mám akryl, protože průsvětný akryl doma nemám, já mám jenom takovej ten mléčně bílej a ten není úplně vončo na ten svetrový efekt, tak jsem si objednala právě klasický průsvětný, abych konečně mohla mít ten krásný svetrový efekt s tím průsvitným akrylem. Tak se na to těším, protože já to mám vlastně jenom s tím mléčným natočený a celkem i nafocený, tak něco zase vymyslím, aby to vypadalo pěkně. Jako další jsem vybrala červenou frézku karbidovou. Karbid se mi docela zalíbil oproti tomu, oproti té keramice, jsem se nemohla vymáčknout, tak jsem si objednala ještě jednu a je trošičku jinčí, než mám tu co už mám, vlastně tu, co už mám doma. A není to tak asi baculatý v té spodní části, je taková víc prostě jemnější, asi bych řekla. Hrubost teda červená a myslím si, že bude fajn jako ta předchozí. Chtěla jsem ji mít prostě na střídačku. Jako další jsem rozbalila tady ty rozlišovače nebo označovátka, jak já tomu říkám. A je to prostě na barvičky, na cokoliv vlastně, co potřebujete barevně rozlišit. Já už tady mám poslední zbyteček, jak můžete vidět, tak jsem si objednala další do zásoby, abych si mohla barvičky popisovat vlastně tím rozlišovačem a jsou k tomu samozřejmě i ty nálepky. No a tady už jenom takový náhled, jak to krásně potom vypadá a když vidíte vlastně tu barvičku hned na první pohled a nemusíte vlastně lovit v té sbírce. Jako další tady lovím asi halloweenský dekorace na nechty, bych řekla. Nejdřív jsem teda ještě vytáhla tady ty řetízky, to je teď celkem trendy, já jsem to viděla u spoustu lidí a docela mě to láká zkusit. A líbí se mi právě ta rose gold, že bych to zkusila s těma nálepkama možná. Těch rose gold dekorací já mám strašně moc a vybrala jsem si právě i rose gold v kombinaci s černou tady ty. Oni nejsou vyloženě podzimní, ale jsou tam jakoby i nějaká mořská panna, motýlek, prostě takový různý tvary, tamhle nějaký diamant vidím, je tam dýně, je tam nějaká čarodějnice, pavouk, takže určitě to využiju tenhle ten rok na Halloweena a pak třeba i někdy časem. Je tam nějaký delfínek, taky vidím prostě spoustu různých tvarů. Můžete si to prohlídnout přes odkazy, bude to samozřejmě v popisku videa. Teď jsem vytáhla razítkovací destičky. Já jsem toužila vždycky po spoustě razítkovacích destiček, protože s tím je prostě spoustu možností. Podle mě víc než s nálepkama, nevím, já si vždycky říkám, že si s tím vyhraju, ale pak jsem si s tím nikdy pořádně nevyhrála, protože jsem si tolik těch razítkovacích destiček nenakoupila. Tady jsem teda letos vybrala halloweenskou a úplně se těším, až s ní budu tvořit. U nás se sice Halloween moc jako nejede, bych řekla, neslaví, ale já si myslím, že na ty videa to bude alespoň fajn. Myslím si, že pro běžný využití to asi úplně moc nebude. Tady tu jsem se nakonec rozhodla, že asi si nechávat nebudu, protože bych řekla, že je celkem dost podobná i ty druhý, jsou tam prostě nějaký pavoučkové, nějaký netopíři, tak si myslím, že ji nepotřebuju úplně, ale je taky pěkná, tu jsem ani nesloupávala tu folii. Dále ještě tady vytahuju nálepky ze stejného balíčku a jsou to takový krásný červený hvězdičky, ty zase budou super na Vánoce a mají takový krásný odlesky, jak můžete vidět. Ty se mi moc líbily, tak se na ně celkem těším.
Jako další tady lovím asi takovou méně záživnou věc, byl to balíček v balíčku a jsou to vlastně takový ty průsvitný krabičky na třpitky, na dekorace, na co prostě potřebujete. Já si vždycky koupím několik do zásoby a prostě si do toho potom různé věci dávám, míchám, i na cestování jsem to tentokrát používala. No a rovno v druhém balíčku opět taková menší nezáživná věc, asi jsou to krabičky na třpitky. Já si krabičky na třpitky vždycky dokupuju, kupuju si potom už jedny a ty samý, protože mám ráda, když to prostě potom v tom kufru ladí a jsou všechny ty krabičky stejný a vyloženě nesnáším, když jsou ty krabičky různý, takže tady mám právě místečko a ještě si tam nějaký šoupnu a potom si asi předělám i ty, co už mám tamhle vedle, jak můžete vidět. A když si kamínky přesunu, tak zase tady do těch jiných krabiček dám zase nějaký jiný blbosti. Tady mám ještě kamínky pod tím schovaný a ráda bych to měla právě všechno jenom v jednom tom fochu, abych to měla přehledný. Dále tady mám opět nějaký razítkovací destičky, aby jich nebylo málo. Když to tak vidím, tak asi budu muset vytvořit nebo objednat nějaký pouzdro na ty razítkovací destičky, protože zatím je mám tak jako hozený u nálepek, protože mám asi jenom 4 destičky, ale mám ještě nějaký od Star Nails a teď jsem taky objednala hodně, takže bych asi za něco založila. A tady mám krásný unikorňáckou destičku, jsou tam různý motivy a na tu se teda taky extrémně těším. Nevím, jestli si s tím vytvořím něco na Halloweena, anebo budu dělat vyloženě tam ty rose gold dekorace, ale možná udělám každou ruku jinou, protože tady to je prostě sakra cool. No a druhá destička je takováhle sexy, ta taky vypadá teda moc pěkně. Víte, že já tenhle design mám ráda a rozhodla jsem se objednat ještě takhle destičku. No a pozor, v dalším balíčku mám opět razítkovací destičky a ty jsou teda trošičku už větší, a měly by na nich být, mám pocit, podzimní vzory. Jednou jsem si vybrala s motivy lístečku, ať už právě takhle jakoby přes celý nehet, nebo prostě jenom jednotný takový jako lístečky. A ta mě teda hodně zaujala. Na to se úplně těším, co s tím vytvořím, protože to vypadá fakt jako božsky. Doufám, že to bude razítkovat dobře, ale to vám všechno samozřejmě postupně ukážu, ať už na Instagramu, na TikToku, nebo i tady prostě ve videích na YouTube. No a druhá destička je takováhle s různýma proužkama a asi svetrovejma vzorama nebo prostě takovýma trendy vzorama na oblečení, asi bych řekla, je tam různý kohoutí stopy a tak podobně. Prostě takový ty typický podzimní vzory a jsou tam i potom jednoduchý proužky dole, kdy vlastně si můžu vzít jenom ten jeden proužeček a místo malování to udělat razítkem, i když mě to asi bude štvát, protože s tím bude zase bordel okolo, ale musím si prostě na ty razítka tak nějak zvyknout, protože já mám vždycky z razítkování všechno umazlaný. To už byly snad pro dnešek poslední razítka a teď už jdeme na další tady kravinky. Jak můžete vidět, objednala jsem si zase svočovací lízátka, protože už mi došly, což znamená, že mám doma víc jak 100 barev. A pak jsem si objednala tady ty vločkový pigmenty. Objednala jsem si takovýhle červeno-oranžovej, ten jsem si říkala, že by mohl být takový jakože podzimní a vypadá jako fakt pěkně a je to takový to vyloženě jemný, plíškový, až jakoby pigmentový, co se dá zaleštit, jako je třeba ten od Nanny Niles, ten můj je vyloženě oblíbený, milovaný. Já jsem tohle našla i na AliExpressu právě, tak jsem se to rozhodla vyzkoušet a druhý jsem si vybrala fialový, protože to je moje oblíbená barvička a vypadá to moc pěkně, těším se na to. Můžete mi napsat, která barva vás zaujala víc, mají samozřejmě spoustu barviček, ještě jsem koukala po modrý, ale nejdřív jsem si řekla, že to vůbec vyzkouším, jestli to bude opravdu to, co hledám, a ne, že objednám zase klasický nějaký takový ten plíšek, jako jsou ty folie. No a tady už jsou ty moje klasický hranatý lízátka a ještě k tomu byla taková nějaká tyčka, na kterou si to můžete vlastně nandat. V dalším balíčku lovím zase takovýhle stojánky a to jsou takový Aurora stojánky tohle. Jsou takový jemný, duhový a zase jsem si říkala, že by to bylo hezký na fotky, mají prostě takový hezký odlesky a zároveň mají takovou ještě originální i tu destičku. Ve stejném balíčku byly ještě kamínky, málem jsem je vyhodila a jsou to takovýhle opálový, růžový a zelenkavý. Ty zelenkavý budou krásný teďko na podzim. Na AliExpressu byly takový víc jakože mléčný, ale i tak se mi líbí a vypadají hezky. No a jako další jsem v tom balíčku měla vlastně takovouhle, tvarovací, nevím jak to ani říct,
Prostě si dáte do toho ty kovové ozdoby na nechty a vy si to vlastně vytvarujete do toho oblého tvaru podle tvaru nechtu. Já to vždycky dělala třeba o propisku nebo o něco zaobleného, o štětec, ale tohle z toho si myslím, že bude celkem jako vychytávka. Už vím, vzpomněla jsem si na to slovo a je to asi forma na ty prostě kovové dekorace, abyste si je zaoblili, protože oni potom, když si je nezaoblíte, tak vlastně odstávají od toho nechtu a trčej tam. Takže je potřeba je právě zaoblovat. Tady mám opět balíček v balíčku, nevím, proč to nešlo jenom v jednom, každopádně já ty folie a i ty obálky vlastně jakoby využívám opakovaně, pokud můžu. A tady mám teda sáčky na odesílání balíčku, protože mi zrovna doma došly. No a nakonec jdeme asi na to podle mě nejzajímavější, nebo na to, co já jsem se alespoň těšila nejvíc a vyšlo mi to až nakonec. A objednávala jsem si opět nějaký štětce, protože jsem měla prostě na AliExpressu nějaký vyhlídlý. Já teda nakupuju ty štětce na AliExpressu jenom na dvou e-shopech, takže já vám na ně nechám odkaz dole v popisku videa, kdybyste chtěli. A je to e-shop Bokvian a to druhý je, to si nespomenu teď. A ten druhý se jmenuje Angnia, zní to velmi divně, každopádně vám to tam nechám napsaný. A jenom vlastně u z těch dvou e-shopů já nakupuju, protože už jsem si tam ty štětce jakoby osvědčila a je to prostě několikátej nákup tam a vím, že to bude fajn a nekupuju to už prostě jako naslepo, protože těch štětečků už mám od nich několik a víte, že je používám. Mám tady vlastně tři štětečky takhle rose gold a dva takový tmavý mramorový. Všechny jsou teda tentokrát od té značky Bokvian, já vždycky říkám Bokvan, podle toho, jak je to napsaný, ale asi se to tak neříká, Bokvian se to jmenuje a teď vám všechny ukážu detailně. Vybrala jsem si takovýhle zajímavý detailer, já vám ještě mám pocit, ukážu porovnání s těma štětečkama, co mám, a takovýhle zkosený, je celkem hezky placatý, zaujaly mě, uvidím, jak se s nima bude pracovat, časem samozřejmě určitě dám vědět. A tady už máte porovnání. Tady ty fialové já používám běžně, je to 9 a 7 mm a myslím si, že to je ještě trošičičku tenčí, než to, co je, to, co mám vlastně. Zdá se mi to malinko tenčí, ale možná to jen jakoby zkresluje. Dál mám tady dva placatý, je to ovál 6 a ovál 4 a vypadá jako za mě fajn, jsou v té špičce hezky, tenký bych řekla. Tady po těch oválných právě už pokukuju celkem hodně dlouho, takže jsem na ně zvědavá a já bych je chtěla právě jakoby na nanášení barvy. Uvidím, jak to s nima půjde, protože od Star Nails mám vlastně, dá se říct, úplně ty samý, ovál 6 a ovál 4, úplně ve stejném tvaru. A oni mají vlastně tu čtyřku určenou na nanášení barvy. Už jsem to zkoušela, používala jsem to vlastně v předchozím videu, kdy jsem si nanášela tu šedivou barvičku a pracovalo se s tím jakoby fajn, nemám s tím zatím žádný problém na první vyzkoušení, ale samozřejmě jenom čas ukáže. Každopádně, jak můžete vidět, jsou úplně stejný, bych řekla, ty od Star Nails jsou možná víc trošičku širší, ale nevím, možná je to jenom se mi to zdá. A nakonec mám takovýhle jednoduchý petal štětec a ten bude prostě na nějaký malůvky, na květinky a tak. No musím říct, že dneska to video bylo výživný, na všechno se těším, až budu teďko teda testovat, tedy už vám ukazuju kamínky, ty mě hodně zaujaly, štětečky, ty mám taky radost, jsou skvělý, ty rose gold nálepky jsou skvělý. No když to shrnu, mám asi radost ze všeho, znáte to nákupy kravinek a já se zase budu těšit u dalšího videa a vy mi můžete napsat, co vás nejvíc třeba zaujalo, co si koupíte. Tak zase příště, čau!